poslední video k tomu dolívání toho elektria z té 106, napadla mě vlastně věc, že v tuhle chvíli, kdy už to máme jako dolitý, nepotřebujeme už nabíjet. A já si myslím, že ta hláška nejde smazat, to mi to došlo, že nejde smazat, když to nevypnete. Takže já vezmu ten náš krásný marechal, vyndám, zavěsím ho a v podstatě to není moje, já vím, že už říkáte, ježiš, on tam má nafťáka, prosím vás, není moje, to je přítelkyně. A tady na té Šumavě, v té zimě, je to taky nafťák, no, taky ho předěláme na baterky, ale v té zimě je dobrý. I když musím říct a musím pochválit tu 106, a dalo by se říct, že to Berlingo, nebo toho partnera, že pokud máte dobrý gumy, tak on má ten čumák docela dobře zatížený. A ty výjezdy, tady třeba to elektrický Kango, bohužel má oboje dvoje baterky vzadu na prdeli a tady jsem se s ním zamydlil vždycky, i když byly dobrý gumy, tak ten výjezd je takový. Takže u toho elektrického Kanga doporučuji, kdo ho máte, dejte si baterky na předek, na motor, dejte si tam baterky, protože pak si myslím, že už to bude vládní vozidlo, že to je super vozidlo, to Kango taky. A u tohohle auta prostě klobouk dolů, tam tady jezdíme železná ruda, špičák a všechno v Německo, že jo, tady. A to je sněhu tady. A přesto musím říct, že bez problému to auto jede. Měla by tam být taková ta noha nesplašená, takový to přidání cítění s vozovkou, že jakmile to už každému autu, když přidáte i nafťák, benzín, když přidáte a podmázne se, tak už potom je to na prd, ale opravdu cítění, než se podmázne, tak opravdu musím říct, že to pomáhá a funguje. Zkusíme tu hlášku teď, když už jsem vypnul nabíjení, vidíte, že zelená už nebliká a rafička je na nule. A teď zkusíme tu hlášku a to byla možná ta chyba, kterou jsem dělal. Jak člověk nedolejvá tak často, i když já jsem dolejval hodně při 11 elektromobilech a už se to vyplo, takže určitě to je ta pravda. Takže pokud chcete hlášku, vy dolejete, vypnete nabíjení a podívejte, znovu to naskočilo, už je tam, bez oranžové kontrolky a dokonce se vyplo samozřejmě OBD, aby si pak znovu načetlo, aby se to restartovalo a už to naskočilo, je to zelený a teď v tuhle chvíli si myslím, že už to skočí do toho režimu, ano, výborně. Takže příští nabíjení určitě, a už se to samo i přeskočilo, takže vidíte, jak to je, má pán vymakaný. Takže tím jsme dolili elektromobil a vy se můžete zase pustit do dalších krásných jízd. Jsou to fajn vozítka, je to unikát a v podstatě z mýho pohledu, kdo si udrží aspoň jedno nebo dvě vozidílka ještě po dobu 5, 8, 10 let, tak vlastně najednou ty Němci si sem proto dojedou zpátky do těch jejich, oni jsou na to, oni na to mají ty, mají na to i prachy, ale mají na to i ty prostory a sběratele a oni si to autíčko od vás odvezou, to vám garantuju. A možná, že ho rádi vymění za Teslu číslo 3 nebo za Teslu Y, já nevím, ale v každém případě vidíte, jaká je dneska cena favorita, jaká je dneska cena těch autíček, co tam máte, takže teda, co se prodávají, jaký starý BMW nebo Volvo, no i starý Volvo, ale Tatra, jaký má pěkný hodnoty. Dneska nějaká 603 nebo tak. Takže toť dolívání elektromobilu. Vím, že už ho tam někde na začátku videí mám, ale chtěl jsem vám to zase ukázat, když vím, že ty všechny videa můžete proběhnout, ale některé třeba jo, tak neváhejte, zavolejte mi a určitě něco vymyslíme, něco vám seženu, jestli scháníte sadžem, nebo motor, nebo nějaké další věci, nebo jenom sadžem.